Vítám vás dneska na dějepise. Ta práce bude zaměřená primárně na práci s tím Historylabem. Bude to časově navazovat na to období, který děláme. Budeme teda v komunistickém Československu, to si všechno řekneme. No a tady ta hodina je dneska první, která bude řešit různé podoby dějin Československa v období normalizace, to znamená v období po roce 1968-69. No, takže navazujeme časově do československých dějin a je to jedna z prvních prvních větví, kterou budeme řešit. Tak, časové zadání je jasné. Teďka vybral jsem hodinu, která neřeší velké politické dějiny, nebudeme řešit žádné jména prezidentů, žádné politické procesy, represy, nic takového. Podíváme se prostě, jakým způsobem mohl vypadat život v Československu a co se v Československu dělo vlastně v běžném životě. A nebudeme ani v Praze, podíváme se do regionu, a to do regionu, který je vlastně problematický. Do dneška je velmi často skloňovaný jako problematický. Podíváme se na sever Čech a podíváme se, co se tam stalo s městem Most. A právě k tomu využijeme tu aplikaci Historylab. Jo? Je to takový velký fenomén toho socialistického Československa, osud města Most, a je to velmi zajímavá jako dějinná událost. Prosím, všem jsem poslal to zadání na Historylab. Klasicky poprosím vás, abyste si vytáhli telefon na stůl. Stačí, když si vytáhnete jeden nebo jedna z té skupiny, ale taky pro rychlejší práci můžete třeba všichni, to je mi jedno. A všichni byste měli ode mě dostat už ten mail se zadáním toho historylabového cvičení. Takže prosím, zkontrolujte, jestli vám přišlo, a jestli přišlo, tak ho odevřte. A zároveň klasicky já to cvičení otevřu tady na velké televizi, a abychom si ho mohli duplikovat a mohli jsme si suplovat tu vaší práci. Takže prosím, telefony do ruky a teďka zjistěte, jestli vám přišlo a jestli vám přišlo, jestli jde otevřít a jestli je to všechno v pohodě přístupný. To cvičení se jmenuje Proměny města Mostu. A proměny města Mostu, jak nám tady píšou, vidět město zanikat a vznikat se nestane každý den. Přesně to však zažili obyvatelé města Most v 70. letech. Proč se tak stalo? Jaké to mělo následky? Prozkoumejte fotografie kostele, vidíte chyba, kostela, a najdete odpovědi. Takže ano, my se podíváme na skutečně jako unikátní záležitost, která se odehrála v komunistickém Československu v 70. letech. A to byl osud města Most, historického starého města na severu Čech, jak by se modelně řeklo, v severočeském uhelném revíru. Tak my se podíváme na to, co se s tím městem stalo, a vysvětlíme si, proč. Tak jo, máme všichni ty telefony? Máme? Tak jo, pojďme na první úkol, klasicky historylabový. Máme tam fotografii, která mi zachycuje něco, a prosím, v té skupině se na ní teďka podívejte, prohlídněte a zkuste si zapamatovat co nejvíc detailů té fotky. A nezaměřujte se jenom na celek, ale i na detaily. A podívejte se, i kdy byla pořízena. Staví se to, ne? Je to z roku 1975. 11. října 1975. Tak opravdu to už. To je nějaký stavební ten, ne? To je nějaký... Jo, no, to stavěj. Staví to a počkejtej ty napisy. To mi je Praha. Tak to asi staví pražský ten. Transformation. Jo, dává to takový vibe. Tak je to, takže to v Mostě ten z roku 1975, 11. října. Yes. Při té své analýze se zkuste zaměřit při hledání těch detailů, jestli třeba tam dokážete rozpoznat ty nápisy. No, takže to zařizuje teda pražská firma. A co je to? Přesun provádí a něco? Jo, sponzoruje to bude, no. Transforma Praha. No, dobře. Jako
Kdo má prohlídlou tu fotografii, tak následuje další krok. Klasicky skočíme na další slide. Tak a označte důležité prvky na fotografii a popište a využijte k tomu i ty detailní části fotografií. Tady pracuju. Já chci ten text, ale... A proč to nepatříš? Proč to nefunguje? Počkej, dobrý. Tady hodně lidí a tam asi staví, nebo se něco stalo. No něco se stalo pádně, že jo? Jo. Tam to. Okay, To byly random lidi prostě, podle mě. Nejsou to ty, co se počkali na stavba? Možná oprava? Jo. Tak, vidím, že označujete, že píšete, debatujete, super, díky. Poprosím vás teďka o sdílení, aby jsme si ty vaše informace přetavili i tady na ten můj velký obráz. Takže zase jenom zopakuju, označte důležité prvky a popište je. Tak, Eliško, jeden důležitý prvek, který jste označili. Že to provádí pražská společnost Transforma Praha. Takže jméno společnosti. Provádějící stavbu. Kostel není... nejlepším stavu je na kolejích. Super. Tak, díky. Poprosím, z toho vašeho zběžného pohledu a debaty, co tady zatím není označeno a podle vás mělo být označeno? Pracovníci. Dobře, nějací dělníci. Díky. A lešení? Lešení, super. OK. Tak ještě další důležité prvky, které by měly být pojmenovány v té fotografii. Popřípadě, i když jste využívali ty detaily, tak něco, co jste si všimli na detailu. Same. Nějaký hrad, kostel, bude se na pokci, dobře? Jasně. Silueta hradu. A což by nám umožnilo určit místo. Ale my víme, že jsme v Mostě. Díky. Pokud nic, tak shrnu. Vidíme tady teda kostel, který jste pojmenovali, že není v úplně nejlepším stavu. Nevypadá to jako zdroj krásně opravené památky. Ten kostel Světé divce je na kolejích. A tady máme. A je obehnán nějakým lešením, velmi jako složitým. A kolem je stavební technika a dělníci. A máme tam i název společnosti, která provádí tu realizaci tady té stavby, opravy, čehokoliv. A je to teda zachycená momentka. Všimnul si někdo roku? Má někdo časový údaj? Eliško? 1975, 11. října. Super. Jo, je to říjen 1975. Nevýhoda černobílých fotografií, oni mají svoje nějaké emotivní kouzlo, ale samozřejmě často působí výrazně starší, tak když se na to podíváte, tak ta fotografie nemá ani 50 let. Jo? Takže to zase není žádný pravěk. Tak, díky. Chtěl by ještě někdo něco dodat tady k té části? Pokud ne, tak vás poprosím teďka na další krok a tím jsou hypotézy. Tady si zkuste dát záležet,
Protože formulujete teda hypotézu, co se mělo podle vás stát, nebo co se dělo s tím kostelem v Mostě. A teďka, nesnažte se vytvořit jednu všeobjímající hypotézu, která popíše vesmír. Klidně si vytvořte 2, 3 nebo 4 hypotézy, které budou řešit dílčí problém a budou celkově řešit tu situaci kolem kostela. Takže počkat, kostel byl pravděpodobně poškozen. No, ale proč byl poškozený? Mohl to být požár, mohl spadnout. Já si myslím, že to byl požár, ale bavíme se, že jo, o komunistech pořád, ne? Tak o těch reformách. Něco s tím společného. Tak jestli ho třeba někdo zničil, naschval. Třeba byl symbol ničeho, ale to bylo potom nedostavovat. No i když rok 1975. Mohlo by to, je trochu, že by to mohlo být jako symbol. No, že ho zničil, by to byl symbol. A potom ho zpátečně dostavovali. Nezakazovali na hnutí komunisti jako tišky a... To zakazovali. A když potom to zrušili, tak ti lidi, co s tím nesouhlasili, tak zničili ten kostel. Ještě jedna informace, jak tady poslouchám. Hypotéza je tvrzení, které já následně budu buď potvrzovat, anebo vyvracet. Čili nevytvářejte mi tvrzení, které je takhle. Ale vytvářejte mi tvrzení ve smyslu myslíme si, domníváme se. Tak Klárko, co jste vymysleli, holky? My máme dvě, že jedna, že kostel byl poškozen a musel být přepraven na kolejích, aby se dal lépe opravovat. Super. Ještě, že kostel byl na kolejích, protože se potřeboval přemysťovat kvůli přírodním katastrofám. Tak to jsou skvělý hypotézy. A to jsou, ano, a to jsou hypotézy. Díky za ně, jo? Tohle, co jsou hypotézy, takhle to může být. Tak, holky mají dvě velmi pěkné hypotézy. Takže tady máme zase to téma opravy. Tak, kluci. Tak, hypotéza. Nějaký barák. Takže to bylo někde, takže to nemohlo zlikvidovat podle mě ten kostel. Ale kam, jako, jak tam teda ty koleje? Je možný, když koleje jsou tam prostě dvě mouchy jednou ranou. Takže potřeba víc místa pro paneláky a méně místa pro křesťanství. Takže to 8 let prostě. Myslíme si. Myslíme si, že. Myslíme si. Tak to formulujte do hypotézy. Do jedné z hypotéz, a nebo může být další hypotéza, kterou já zatím neznám. Tak vidím, že hypotézy se stanovují. Prosím, zapište je. Poprosím Kláru o jednu z jejich hypotéz. Líbily se mi obě a poprosím o jednu. Kostel byl na kolejích, protože se potřeboval přemysťovat kvůli přírodním katastrofám. Dobře. Ponechám, že to není úplně formulace, neformuloval jsem to úplně jako hypotézu, holky to mají líp. Eliško? Je možné, že kostel byl zničen lidmi, buď komunisté nebo někým jiným, a teď ho opravovali? Díky. Samé? Tak bylo vytvořené. Myslíme si, že potřebují místa pro více místa pro panelové domy a také proto omezili přístup občanům do kostela. Kostel ustupuje nutnosti nových panelových domů. Tak, je tady dost možné, že tam byl naleziště nějaký surovin. No třeba zde. Tak to dám jako další hypotézu. Je možné, že pod kostelem bylo naleziště uhlí. Díky. Tak tady máme nějaké hypotézy, byť to třeba nejsou přesně formulované hypotézy, máme nějaké tvrzení, díky za to. A pojďme na další blok. Máme tady další fotografie. A všímejte si hlavně kontextu, jak vypadá to okolí pohled toho mostu. Na stálý most. Na starý most. A okolní výsypky, které ho obklopují. Oni mají pravdu, že tady asi bylo nějaký suroviny. Proto to tady je takhle jako... Máme mě se označovat, co si myslíme? Vy to. Popiš fotografii, všimej si to. Tak jo. Krajina, kde se mohla těžit. Krajina, kde se mohla... Je na tý fotce vidět ten kostel? Ne, je tady nějaký jiný kostel. Sakra.
Já bych to jako tak označila. No dáme to další, to paní jako takhle stačí, tam se to paní sará. Rozkoušej další fotografii, popiš fotografii, všimej si významných budov a krajiny. Starý most je připravován těžební velkostroj. V pozadí panorama nového mostu. Takže přesouvá nějaký těžební velkostroj. Jo. Jo. Zkuste se podívat i na tu jako pozici tady vzadu, protože tady vidíte třeba ten velkostroj. Tak tady jsou nějaký nový baráky a tady je nějaký zboření ještě, ne? No. Tak to napíšu. To ještě je ten kostel? No, myslím, že to je on. Jo. Myslím, že... Pravděpodobně kostel, to jsme viděli na předtím. Normální velikost má. Na, dej dozadu město, to označit tam. Takže oni prostě přesunou kostel a všichni půjdou za kostelem. Jo, je to pořád. No kamo, ne, ten, počkej, ten kostel, ty dom, ne, ten kostel dneska stojí jako tak jako trošku oddělený. Ale to přesun. Tam jako... Tam on netěší, ty tam toho, to nepamatuji, že ho přesunuli třeba. Počkej, ale ty, proč je tam kus té věžičky? Je to na město, tam byla oddělení. Ten kostel, tak tam měl ten kus? Věžička už byla na stěhování připravena. Tak jak vás procházím, tak máte označené ve většině případů už i u druhé fotografie. Půjdeme interpretovat. A máme tady bod 6. A ten zní, podařilo se vám z fotografií zjistit, co se dělo v mostě okolo roku 1975. Byla tady celá řada hypotéz. A mě by zajímalo... Jestli jsme to dokázali rozlousknout, anebo je tady víc otázek než odpovědí. Tak, Marku. No, my si myslíme teda, že odstranili ten kostel, pak vystěhovali pravděpodobně nebo zničili i ty domy okolo, aby tam mohli udělat důl nebo začít těžit. Říká Marková skupina. Super. Eliško, co si myslí? Já si myslím, že celkově to město bylo přestavěno. Vzadu jsme mohli vidět novostavby na těch fotografiích, takže prostě ničili ty staré domy a přesouvali celkově to město a dělali ho nový. Super, takže že došlo k těžbě. Tak jo, a pojďme si to teda formulovat. Takže proč byl v kostel v mostě přesunut? Jasně, kvůli nalezišti hnědého uhlí. A co se s ním teda stalo? A s tím kostelem a s tím městem? Tak kostel nám přesunuli, to jsme si už řekli. A tam jste hlavně kluci vzadu řešili otázku těch starých baráků, že? Možná, že to bylo transformováno do dělnického města. Jakože do, že tam ubytovávali ty dělníky. To by byla hypotéza, Marek zvedal ruku. Nějakou část domů možná i zbourali, aby tam bylo víc místa pro to, do zbylejších nezbouraných nastěhovali ty. Tak, došlo k sanaci nebo dílčí sanaci města. OK, krátký, ale jasný. Měl by něco, měl by někdo jiný pohled, co se stalo v městě, most a okolí? Hele, pokud, teďka zeptám se otázkou, jo. Pokud by to město bylo částečně zbouraný, přestavěný, proč by zachraňovali kostel? To přesunou na nějaký jiný místo, kam přesunou i ty obyvatelé, ne? Aby byli spokojeni, aby šli za kostelem. Jakože přesunu kostel a lidi půjdou... Za kostel. Takhle, takhle funguje náboženství, ne? Ten víte, ten kostel, ne? Jasně. To je jako památka. Jasně. Kostel byl zachován jako památka. Díky. Tak. Poprosím, formulujte nějak vlastní závěry, tak jak je cítíte, a dejte odeslat. A já vám teďka prozradím ještě jedno sladké tajemství. A kostel v mostě je zachovaný, byl teda přesunutý a město Most bylo to staré město Most, staré gotické město Most s jedním z největších gotických ucelených souborů domů bylo kompletně zasanováno, odstřeleno, vytěženo, odvezeno a na ploše dnešního města Most je důl. A místo starého města Most byl postaven most nový, který jste viděli na té fotografii, most panelový. Takže město Most existuje, existuje o pár set metrů jinde, než vzniklo, a staré město Most bylo v průběhu 70. let
celé odtěženo a zničeno. A jediné, co zůstalo ze starého města Most, je ten kostel, který byl přesunut jako jediná existující a dochovaná památka a vše ostatní bylo, lidé byli vysídleni, dostali nové byty samozřejmě, bylo postaveno celé nové město, protože se dělo na hnědém uhlí a ta sloj byla zcela vytěžena. No a v budoucnu tam bude asi velké jezero. Jezero Most.